Obec Račině ves na Roudnicku oslavila 750 let od svého založení. Slavnostní událost provázela mše v kostele svatého Havla a vernisáž obrazů Emy Blaškové, fotbalové utkání Račiněvsi proti týmu osobností Amfora a také velký zábavní program s Petrem Novotným, Přemkem Podlahou, Petrou Černovskou, skupinou Děda Mládek, Illegal Band a dalšími umělci. Zábava pro děti i dospělé byla připravena také na Pecharově ranči. Vozatajství pro poníky, vozatajství pro velký koně, pak začne parkour pro poníky, parkour pro velký koně a nakonec jsou hry, což jsou barely a slalom, jak pro poníky, tak pro velký koně. Přestože šli všichni závodníci do soutěže naplno a se svými koňmi prováděli v skutku nevídané kousky, šlo v první řadě o to pobavit sebe i diváky. Musí se projet s brankama, že jo, rohovkou, no a prostě tadyhle mezi tím salovem a takovýhle to se projíždí. My netrénujeme, to jsou naše soukromí koně a my jezdíme jenom pro potěšení.